Tak, je tady pan Odvárka, je v plné síle, to nás těší, to je dobře. Tak. Dobrý den, poradí mi někdo, prosím, dobrého doktora na vypálení bradavic, moc děkuji. A pod tím je Lord Voldemort. Tady, muž před sebe vraždou ztratil odvahu, tak se aspoň pomazal kečupem. To je dost smutný příběh. Já jsem se chtěl, ale nakonec. Neměl jsem se jak dostat domů, řekl propuštěný vězeň, který ukradl kamion s auty. No tak je to taky cesta. Aligátorovi z americké zoo našli v žaludku 70 mincí, musel na operaci. No to byly mince lidí, co měli v kapsách asi. O tom nepíšou. Italka předstírala 17 těhotenství, na dávkách inkasovala téměř 3 miliony. No tak jako to těhotenství se dá docela dobře zjistit, tak je zajímavý, že si toho nikdo nevšiml nebo to nekontroloval. Za volantem jsem neseděl, tlačili jsme, tvrdil muž, jehož auto ujíždělo 90 kilometrů. Tak tlačili, no. Už vidím toho policajta, jeli jste 90, a my jsme tlačili hodně, ale... Jsme se do toho opřeli, jako. A dnes jsem byl v restauraci, kde mě přivítala cedule, nemáme Wi-Fi, chovejte se jako v roce 1985. Tak jsem jim zaplatil 8,50 za smažák a potom si v klidu zapálil. Tak, to by bylo všechno.